U prvního úkolu jsem začal vložením pozadí, tedy fotky školy. Potom jsem přidal svou postavu vyříznutou z fotky pořízené na svém telefonu. Tuto vrstvu jsem skopíroval, vyplnil tmavě šedou a udělal z ní stín pomocí rozostření. Stejný postup jsem aplikoval i na svého robotického pomocníka. Poté jsem přidal kráter po přistání a stopy po pásech. Úplně nakonec přišel vhodný nápis k obrázku. Při vektorizaci jsem začal s levým pásem robota, který jsem vytvořil pomocí metody obtahem. Na to se hodil nástroj na kresbu bezierových křivek. Podobně jsem vytvořil i krk s hlavou. Trup a jednotlivé paže jsem vytvořil metodou překryvu, kde jsem z čtverce postupným přidáváním bodů vytvaroval tvar trupu a poté jsem stejným způsobem vytvořil i detaily trupu. Poté jsem robota rozebral na jednotlivé části, přidal pozadí připomínající blueprint a kóty popisující rozměry jednotlivých částí. 3D modelování jsem začal vytvořením trupu, který jsem zkrychle vytvořil pomocí mnoha booleovských rozdílů mezi objekty. Pásy jsem udělal zkrychlý odmazáním jedné hrany a použitím bevel nástroje k vytvoření zaobleného trouhelníku. Krk vznikl postupně používáním extrude a modifikátoru shrink wrap pro hladké spojení dvou válců. Oči jsem vyřešil vytvarováním kružnice do požadovaného tvaru a použitím extrude a modifikátoru mirror, abych měl dvě identické oči. V UV editing sekci jsem každý díl robota rozložil na 2D mapu. Tu jsem ve Photoshopu vytvořil a poté aplikoval na jednotlivé díly v shading sekci. Pro render jsem si nastavil světlo v pozadí pomocí HDR souboru a k tomu i jedno bodové světlo.